Byla na řadě jsou čerstvé informace z radnice. Začínáme dotazem pro pana starostu. Je připraven odpovědět na další dva vaše dotazy. Takže první z nich. Některá parkoviště mají označená parkovací místa pro rodiče s dětmi. Týká se to především marketů. Je toto parkovací místo vymahatelné v případě, že na něm parkuje řidič, který nejenže děti nemá třeba ani v autosedačku v autě, nebo je to záležitost provozovatele a na takové místo není žádný nárok? Skutečně platí varianta číslo 2, to znamená, že vymahatelné takové stání není na parkovišti. Mnoho provozovatelů marketů, obchodních řetězců vyhrazuje svá místa pro lidi, kteří převážejí děti, pro maminky s dětmi, z kočárky a podobně, ale naše právní úprava zákon o pozemních komunikacích s tímto takto nepracuje. Jediná možnost by byla dodatková tabulka, že toto místo je určeno pro řidiče, kteří přepravují děti. Samozřejmě u parkovišť, kde je vlastní hlídací služba a ostraha, je toto vymáháno, ale u policie České republiky nárok na vymáhání práva na parkování na takovýchto vyhrazených místech na soukromých parkovištích není. Samozřejmě je třeba spoléhat a věřit, že řidiči jsou slušní a ohleduplní a že umožní právě přednostně rodinám s dětmi zaparkovat na vyhrazených místech. Další dotaz nám poslal pan Šustr. Mateřská škola na ulici Krátké byla nedávno opravena. Oplocení školy však ne. Kovové pletivo je v mnoha místech poškozené a zrezivělé. Podezdívka se drolí, je porostlá mechem, místy se i naklání. Chodník nad školou má silně poškozenou asfaltovou vrstvu a poblíž ulice Lidické byl značně poškozen těžkou technikou při výstavbě kanalizace. Toto vše nám nevadí? Tak v rámci rekonstrukce u mateřské školy nebyl zařazen do akce právě plot a podezdívka, protože šlo neuznatelné náklady. Tato akce bude provedena zvlášť a je už delší dobu zařazena v požadavcích na rozpočet města, tak jako spousta dalších akcí, čili v rámci možností rozpočtu bude provedena oprava i tohoto plotu. Pokud se jedná o chodník na ulici Lidické, tam nelze konstatovat, že by k jeho poškození došlo výstavbou kanalizace. Pravda je ale, že ten stav chodníku odpovídá stáří, respektive době, kdy byl vybudován. Naopak v rámci výstavby kanalizace došlo k obnově chodníku mezi mateřskou školou a bytovým domem a byl vlastně udělán nový chodník nad tímto bytovým domem. A na další dotaz odpoví tisková mluvčí Lucie Petříčková. Lucie, starosta minule diváky informoval o tom, že v příštím roce se nebudou zvyšovat poplatky za odpady. Jaká je aktuální výše nedoplatků a jak bude radnice postupovat, aby dluhy snížila? Povinnost platit poplatek za odpady vznikla v roce 2002 a od té doby narostl dluh z tohoto poplatku ve městě Kopřivnici na více než 8 milionů korun. Pro lepší představu bych uvedla data z loňského roku, kdy se na tomto poplatku vybralo zhruba 10 milionů 700 tisíc korun, přičemž nedoplatek činil asi 1 milion 700 tisíc korun. Samozřejmě, že radnice využívá vůči neplatičům všechny zákonné možnosti, které mohou v krajním případě skončit i daňovou exekuci. Poplatek je splatný buď to jednorázově k 31. březnu, anebo ve dvou pololetních splátkách v březnu a září. Lidé, kteří tento poplatek nezaplatí řádně a včas, jsou na toto skutečnost upozorněni nejprve během října, kdy jsou jim rozesílány složenky. Pokud ani poté nezaplatí, tak jim právě v tomto období byl zasílán platební výměr do vlastních rukou. A právě zde nastala v letošním roce zásadní změna. Vzhledem k tomu, že rozesílání platebních výměrů bylo finančně náročné a lidé si je v mnohých případech stejně nevyzvedávali, tak se město rozhodlo využít novou možnost, kterou mu dává novela zákona o poplatcích a přistoupilo k vyměření nedoplatků hromadným předpisným seznamem. Tento seznam musí být minimálně po dobu 30 dnů zpřístupněn, přičemž ten 30. den je považován za den doručení. Hromadný předpisný seznam je zpřístupněn od 3. prosince letošního roku až do 3. ledna příštího roku na odboru financí v 6. patře Kopřivnické radnice. Samozřejmě, že lidé, kteří do něj budou chtít nahlédnout, se mohou podívat pouze na údaje týkající se jejich osoby.
Pokud poplatek vyměřený hromadným předpisným seznamem nebude ani poté uhrazen, může město zahájit exekuční vymáhání. To probíhá například zablokováním účtu nebo také srážkami ze mzdy. V krajních případech může město využít i služby exekutora. Děkujeme za informace. Nyní v krátkém souhrnu nám místostarosta Jaroslav Šula přiblíží, co projednávala Rada města na své 64. schůzi, která se konala 4. prosince. Tak na posledním jednání rady bylo projednáváno 92 zpráv. Jedna z nich byla také dohoda o spolupráci v oblasti integrovaného záchranného systému. Tento záchranný systém v Kopřivnici vlastně funguje už minimálně 10 let pospátku a v tuto chvíli se schvalovaly podmínky pro přežití občanů v krizových situacích ve třech objektech základních škol. V každém objektu by mohlo být umístěno maximálně 100 osob a podmínkou právě toho umístění je možnost ubytování a stravování. Rada také vzala na vědomí zprávy ze stavebního odboru, kdy stavební odbor připravil územní studie na ulicích Sluneční nebo pod ulicí Sluneční a v oblasti Kopřivnice Sever. Jedná se o další možnost případné bytové výstavby v rozsahu asi 150 rodinných domků. Jsou to velké mnohahektarové plochy a tímto vlastně dává možnost občanům v případě potřeby se dohodnout a pokud by přišli developeři a připravili tato území, tak by byly vlastně nastoleny výhodné podmínky pro výstavbu rodinných domů. Také v radě byly předloženy termíny schůzí rady a zastupitelstva pro příští rok, poněvadž jsme na konci kalendářního roku. A ze soukromoprávního oddělení jsme přijali vnitroorganizační směrnici a pravidla pro přijímání a projednávání a vyřizování petic a stížností. Také byl projednáván upravený jednací řád Rady města Kopřivnice. Město Kopřivnice je jako obec s rozšířenou působností a vykonává státní správu i pro okolní obce. Na pořadu jednání byly taky veřejnoprávní smlouvy o výkonu přenesené působnosti ve věci projednávání přestupků. O tyto přestupky projednávání v Kopřivnici projevilo zájem 5 obcí. Jedná se o Mošnov, Závišice, Ženklavu, Skotnici a Trnávku. A tato státní správa je vykonávána úplatně. Je to státní správa, to znamená, že prostředky plynou taky městu Kopřivnice za vyřizování těchto přestupků. Taky byl schválen krizový plán pro osoby bez přístřeší v Kopřivnici. Blíží se zimní období a vždy v tomto čase je schvalována možnost, aby občané nebo lidé, kteří jsou bez přístřeší ve městě, tak v době těch kritických mrazů pod minus 15 stupňů Celsia najdou přístřeší v azylovém domě a to tak, že bylo zbudováno místo, kde bude umístěno 15 až 25 lidí bez domova v domě právě těch třeskutých mrazů. Takže toto je vlastně takový přínos města ve prospěch občanů, kteří buď teda nechtějí se dostat do azylového domu běžně, ale v těch těžkých chvílích v velkým mrazu už většinou o to přístřeší požádají. Finanční odbor předložil návrh vyhlášky o místním poplatku za odpady. Zákonem je umožněno zvýšit poplatek za odpady o 250 korun z částky 500 až na 750 korun. Město už předem projednalo, že nebude zvyšovat poplatek za odpady pro občany města Kopřivnice a místních částí, a to také z důvodu složité finanční situace mnohých občanů a současné finanční krize. Tak zůstává tento poplatek ve výši 490 korun na osobu, čili na poplatníka. Byly upraveny ještě některé podmínky týkající se právě poplatníka jako takového a osoby nad 18 let, která vlastně zodpovídá i za platbu za děti. Město také bude schvalovat nákup vozidla pro rozvoz obědu pro středisko sociálních služeb
a současné vozidlo, které slouží 10 let, tak je určeno k likvidaci. Byl schválen finanční rozpočet pro Slumeco na rok 2013 s tím, že limit je zhruba stejný jako pro rok 2012 a to ve výši okolo 22 milionů korun. Také byly schvalovány některé pronájmy jak bytů, tak nebytových prostor a město postupuje spolu s odborem majetku města jako správný hospodář a má zájem, aby při uvolnění jakéhokoliv nájmu byly tyto prostory zpětně zase využívány. Takže ty nabídky se objevují také na úředních deskách a občané mají možnost je sledovat. Chtěl bych vyjádřit poděkování firmě Broze, která darovala městu 125 tisíc korun a je to již opakovaně každý rok, kdy tyto peníze jdou přesně na účelové akce. V tuto chvíli je to na týdenní program takzvaný Mikulášský pro děti základních škol a mateřských škol, kdy v kině Puls jsou promítány pohádky a dětské filmy. Takže ještě jednou děkuji firmě Broze, že umožnila těmto dětem po celý týden shlédnout bezplatně tato představení. A poslední zprávou z radnice je pozvánka na poslední zasedání zastupitelstva v letošním roce. Koná se ve čtvrtek 13. prosince od 16 hodin v 10. patře radnice. Studio kabelové televize jej bude tradičně přenášet v přímém přenosu. Na programu jednání jsou mimo jiné body jako návrh rozpočtu města Kopřivnice, včetně plánu hospodářské činnosti na rok 2013, smlouva o půjčce teplu Kopřivnice a návrhy na pořízení změny územního plánu Kopřivnice, které byly z minulého jednání staženy. Dále to budou pravidla pro pronajímání bytů a správu pohledávek souvisejících s užíváním bytů ve vlastnictví města Kopřivnice a také zrušení výše účelových provozních finančních prostředků na energii, vodu a teplo a zrušení výše objemu prostředků na platy v kulturním domě. Pokud vás jednání zajímá a nezastihnete přímý přenos, nabízíme reprízu zasedání v pondělí 16. prosince od 14. hodiny a v pondělí 17. prosince od 19. hodin. Pokud vás zajímají aktuální sportovní výsledky, adventní koncert či bezdomovecké divadlo, nebo také jak bude vypadat letošní motoristická rally Dakar, neodcházejte od obrazovky ani nepřepínejte na jiný program. Vše se za chvíli dozvíte.